OK, jdeme se podívat, co k tomu má co říct Tadeáš. Proč se soudili? Kamo, potom co se dosáhá dva měsíce, teď v kuse soudili, to fakt nebudu vysvětlovat. Všichni vítám vás u nového videa a dneska tady máme poslední video o soudu mezi Johnny Deppem a Amber Heard, jelikož už máme celý rozsudek. Mohlo minout. Budu moc rád za like nebo komentář, aby tohle video YouTube postrčil v algoritmu a můžeme jít rovnou na to a začneme hnedka od začátku toho, jak probíhal ten finální den, který byl včera, tudíž ve středu. U nás ten rozsudek začal v 9 hodin večer, ve Virginii v Americe ve 3 hodiny odpoledne. Jednoduše teda všichni přišli do soudní síně a potom vyšla jedna paní, která pravděpodobně nějakým způsobem zastupuje tu porotu a ta právě přišla říct ten rozsudek mezi tím, co všichni na ní koukali. Samotná soudkyně taky jenom seděla, ta to neříkala. Jinak asi si říkáte, kde byl Johnny, on tam nechtěl být a sledoval tenhle ten celý soud z Anglie. Ten tedy měl vlastně Johnny byl prostě v Anglii v baru celou dobu. Během toho, co vyhrál soud. Úplně stejný čas jako my? Ne. V Anglii mají o hodinu víc nebo míň. Myslím si, že o hodinu míň. To je jedno, nevím, proč to vůbec řeším. Nejprve mluvili o Amber Heard statementu, kde ona teda vlastně řekla: promluvila jsem proti DN a čelila hněvu naší společnosti. To se musí změnit. Tím jako uvedla, o čem se jde bavit, a potom vlastně ta přednášející pokládala takové jako otázky, které potom rozhodují o tom, kdo vyhraje. Teďka vám dám různý příklady a podle toho to pochopíte. Nejprve položila otázku: myslíte si, že pan Depp prokázal všechny prvky pomluvy? Pomluva je to, za co Johnny soudil Amber, jak vlastně vydala ten článek ve Washington Post o tom, že on jí něco dělal. Odpověď poroty: ano. Druhá otázka byla: prokázal pan Depp pomocí důkazů, že tento statement vydala nebo vytvořila sama Amber? Jejich odpověď byla znovu ano. Amber totiž vlastně říkala, že to nenapsala ona, ten statement, že ho jenom potom retweetla na Twitteru. Třetí otázka byla: byl tento statement o panu Deppovi? Amber tvrdila, že nebyl, víme všichni, že byl. Odpověď poroty: ano, byl. No a čtvrtá otázka: byl tento statement lživý? Odpověď pro ty: ano. Takových otázek tam ale bylo mnohem víc, tady to jsou tady jenom ty 4 první, které ale zároveň jsou podle mě i ty nejdůležitější, jelikož to je to, o čem se soudí, že Amber pomluvila Johnnyho Deppa. Otázek tam bylo desítky, ale na úplně všechny, kromě jedný, odpověděla porota ve prospěch Johnnyho Deppa. Ty všechny otázky jednoduše shrnutě a zrychleně byly o tom, že Amber lživě osočila Johnnyho Deppa, aby pomohla svojí kariéře a naopak, aby zhoršila nebo aby zničila tu jeho. Například jedna z těch otázek byla o statementu, kde Amber a její kamarádi nastražili na schvál byt, aby to vypadalo, že Johnny Amber něco udělal, a potom zavolali policii, jako by na toho Johnnyho. No a tady ten incident právě porota označila za naplánovaný a že prostě Amber to vymyslela. To je ale jenom jedna věc z mnoha. Oficiálně to teda znamená, že Johnny Depp vyhrál. Počkej, jako kdo by to měl jako rozhodovat za koho? Či to je prostě porota, ale soudců, prostě 5 nebo 6. A narozhoduje to prostě jeden týpek. Se na to dívá takzvaně z víc stran a názorů. Skoro. To nerozhoduje random lidi, vole. 100% ten celý soud. Teď se musíme ale bavit o tom, kolik kdo komu bude platit, jelikož původně Johnny zažaloval Amber o 50 milionů dolarů, což je přes 1,1 miliardy korun. No a Amber ho nas... Počkej, to jsou jakože random lidi, co tam byli... Počkej, co je jako porotála? Pátek žalovala o 100 milionů dolarů, což je přes 2,2 miliardy korun. Což jsou prostě úplně šílený částky. Nejprve řekli: proti Amber Heard. Porota jsou jako ti týpci, co tam jenom sedí a poslouchají soud, nebo kde je porota? My jako porota udělujeme náhradu škody ve výši 10 milionů dolarů. No a dále řekli: proti Amber Heard my jako porota udělujeme trestní odškodnění ve výši 5 milionů. A tak nemůžou to být randomové, ne? Musí to být nějaký lidi, co normálně chodí jako k většině soudu, nemůžeš přece jít jen tak na soud a pak ti řeknou: no a rozhodni o tom, co uděláš, rozděl tady škody a píčoviny. To může být zase úplně fully randomové, ne? Asi. Dolarů. Ta náhrada škody za těch 10 milionů dolarů je v podstatě jako to, o co Johnny přišel kvůli tomu, co mu Amber udělala. Mám si, že by tam přišla nějaká random týpka, která tam jde přefandí Amber Heard a najednou by vole dostala a to rozhodne. Tak jasný, že by to dala jí asi, ne, a ne jemu. Co to je za sračku, kurva? Ho osočila a potom právě to trestní odškodné ve výši 5 milionů. No, dá se. Tam to byla, jsou lidi, kteří v tom znají, že jo. Přesně, že bys tam ty přišel a najednou ti týpka zajebe. No dobrý, byl si vybrán, teďka rozhodně o tom, jak to dopadne a určí škody za tohle a za tohle. Jak to asi, kurva, ty máš vědět na píče, jak se tohle dělá.
$1,000, to je v podstatě jako Amber trest, co musí taky tomu Johnnymu vyplatit. No a dále řekli, proti Johnnymu Deppovi my jako porota udělujeme náhradu škody ve výši $2,000,000 a potom proti Johnnymu Deppovi my jako porota udělujeme trestní odškodné ve výši $0. To teda znamená, že Johnny bude platit Amber Heard $2,000,000 vlastně jako odškodné prostě za to, co on jí způsobil a potom, že bude platit $0 jako ten trest. To ani není ta celá částka, jelikož ve státě Virginii může být to trestní odškodné maximálně ve výši $350,000. To znamená, že Amber Johnnymu bude místo těch $5,000,000 platit pouze $350,000, což prostě je víc než 10x míň, je to úplně ohromný rozdíl, ale bohužel prostě nemůže těch 5 milionů platit, i když tak porota rozhodla, jelikož je to proti zákonům ve státě Virginie. No a poté se teda ještě zeptali vlastně té celé poroty, která je anonymní, nikdy nebyly natočeny, tak vlastně oni se jich potom zeptali, jestli souhlasí s tímhletím rozsudkem a ptali se jich vlastně po číslech jako 6, 1, 4, 8 a takhle. Všichni řekli, že ano, že s tímhle rozsudkem po 14 hodinách jednání souhlasí. If this is your verdict, please answer yes. If this is not your verdict, please answer no. Juror number 6. Juror number 10. Yes. Juror number 15. Yes. Juror number 16. Yes. Juror number 22. Yes. Juror number 27. Amber ale 15 milionů ani 10 milionů dolarů nemá. Její odhadované jmění je $8,000,000. Johnnyho odhadované jmění je $100,000,000. Už minus asi. Prostě 2 miliony může zaplatit. Amber ale ne. No a to je právě ten problém, protože já jsem už hodněkrát na internetu viděl, že i kdyby Johnny vyhrál těch $50,000,000, pravděpodobně je neuvidí. A to stejný možná i Amber, protože u těch soudů to nefunguje tak, že oni prostě řeknou 15 milionů, 2 milionů, zaplaťte si. A oni si pošlou druhý na účet tolik peněz. Také to nejde. Je to pomalý, je to postup. Když ten člověk nemá peníze, tak prostě se to pořád může odkládat a je to takový jako, že jako dobrý těch 15 milionů musí platit, nebo teďka teda 10,35, ale neznamená to, že Johnny v příštích letech tady ty peníze uvidí, možná je neuvidí nikdy. Jinak víte, jak si Amber v průběhu toho soudu vždycky psala prostě nějaký zápisky, vždycky jako poslouchala, psala. Zjistilo se, že ona si pravděpodobně nikdy žádný reálný zápisky nepsala a prostě čmárala blbosti. Je to úplně vtipný, prostě byla nějaká fotka, kde ona drží ten svůj papír a někdo to vyfotil a má tam nějaký čmáranice, má tam nějaký matematický výpočty, prostě tam počítal nějaký kraviny jako 312 plus 418, vůbec tam jako k čemu jde počítat matematický příklady uprostřed soudu a taky je nějaký záběr, já nevím, jestli ho najdu, možná ne, protože tady to video točím, stříhám, nahrávám a dělám náhled jak v jeden den, tak je nějaký prostě záběr, kde ten člověk, co sedí vedle ní, nějaký člověk z jeho týmu na ní kouká a jako kouká se WTF, protože ona píše a její tuška se ani nedotkla papíru, prostě jenom jako dělá tohle, ale ne tohle, je to prostě hrozně vtipný, takže prostě jenom psala, aby vypadala jako zajímavě, že něco píše. Počkej, že... takže ona, Depp jí platí 2 mega a ona mu musí zaplatit 10? Jako jí to zajímá a tak, takže to jsem tady chtěl jenom takhle říct. Nakonec se teda Johnnyho tým objal a všichni ze síně odešli. Johnnyho tým potom rovnou směřoval k vlastně jako médiím, prostě dal rozhovor, o to vám za chvilku řeknu, co vlastně oni vypověděli. No, jak to nejsou randomové ty poroci, že jo? To jsem říkal, poroce číslo 29, poroce číslo 6. Má každý stát, vole, třeba 100 takových poroců, co prostě chodí k těm soudům, vole, a rozhodují o tom. To je prostě nastudovaný hovna a všechno. Jako na závěr tohohle celého soudu a Amber potom šla zase jinými dveřmi a prostě jenom šla do toho svého auta. Tady vám pustím video toho, jak Amber Heard po porážce u soudu odcházela. Ale jak Johnny, tak Amber ještě... Poroty složené z 12 vylosovaných občanů rozhodují. No dobře, ale nemůžu to být random lidi. Před doslova, kdyby tam někdo fandil jí nebo jemu, tak to prostě... ovlivní podle toho do píči. Co to je za sračku? Čau, mekáčko. Vydali svoje dva vlastní statementy, takže Johnny se vyjádřil a Amber se vyjádřila. Začneme Johnnyho statementem. Před 6 lety se navždy změnil můj život. Život mých dětí, životy mých nejbližších a také životy lidí, kteří mě po mnoho a mnoho let podporovali a věřili mi. To vše během mrknutí oka. Prostřednictvím médií na mě byla uvalena nepravdivá a velmi závažná a kriminální obvinění, což spustilo nekonečný příval nenávistného obsahu, ačkoliv proti mě nikdy nebylo vzneseno žádné obvinění. Jsem a byl. No však jo, ale ta porota. Nedá se žádné školené právníky, nýbrž oběžné občany z lidu. Takže v porotě může bez problému sejít uklízečka, astronaut, rapper i popera. Výběr občanů probíhá losem podle statistiky.
Tak to je to legit dosa, to je legit dosa totální sračka. A teď mě teda vysvětli, jak teda random uklízečka vymyslí, podle čeho má udělovat nějaký škody jemu nebo jí teda. To je teda vysvětli. Jsem ohromen přívelem lásky a obrovské podpory a láska vlastně celé světě. Doufám, strašně že jsme to, aby si řekla pravda, pomohla ostatním mužům nebo ženám, které se ocitly v mé situaci. Doufám také, že tato pozice se nyní vrátí na nevinou, dokud nebude prokázána vina, a to jak u soudu, tak v médiích. To znamená, že asi když někdo někoho naškne z toho. A ty škody neudělali podat. No tak to je, no, ale tak mi to přijde jako totální sračka, že dostala tom rozhodou nějaký random kokoti doslova. By se tam dosáhla sešlo 6 fanoušků Ember a dosa by vyhrála třeba, jenom kvůli tomu. Když by si všichni soudci a všichni mysleli, prostě věděli, že to je, nemá šanci vyhrát, kvůli těm důkazům. Tohle tak, že ten člověk se bude brát jako nevinný, dokud se to neprokáže u soudu, což se u Johnnyho samozřejmě nedělo. Chtěl bych ocenit ušlechtilou práci soudce, porotců a soudního personálu a šerifů, kteří obětovali svůj čas, aby se dostali do tohoto bodu, a svému pilnému a neochvějnému právnímu týmu, který odvedl mimořádnou práci a pomohl mi sdílet pravdu. To nejlepší teprve přijde a konečně je tu nová kapitola. No a vím, že s tím souhlasí, že? Ale tak můžou říct, že s tím nesouhlasí. Co se stane, když všichni řeknou, že nesouhlasí? Nezaniká Johnny Depp. A teďka jdeme na úplně totálně odlišný statement od Amber Heard. Johnny to teda dal na Instagram, Amber svůj příspěvek dal na Twitter, napsala k němu srdíčko a tohle to je, co na té fotce bylo. Zklamání, které dnes cítím, je za námi slova. Co to znamená? Ten překladač prostě někdy říká blbosti. Je za námi slova. To je nesprávně. To je nesprávně? Ne, to je nesprávně. Jo, že jako to nejde vyjádřit slovy, jaké zklamání cítí. Bolí mě srdce, že hora důkazů stále nestačila obstát k neúměrné síle a vlivu mého bývalého manžela. O to víc jsem zklamaná, co tento verdikt znamená pro ostatní ženy. Je to podraz. Vrací to čas do doby, kdy žena, která promluvila, byla veřejně zahambena a ponížena. Potlačuje myšlenku, že N na ženách je potřeba brát vážně. Věřím, že ženého právníci uspěli v tom, že porota přehlédla klíčový problém svobody projevu a ignorovala důkazy, které byly tak průkazné, že jsme ve Spojeném království v Anglii vyhráli, protože on ho předtím soudila. Ne, on. Jak vole volný projev, však tam dosáhla mohla mluvit píčo celý 2 měsíce. Soudil The Sun, časopis The Sun, o tom jsem teda mluvil úplně v mém prvním videu o Amber Heard. No a to teda Johnny úplně totálně prohrál. Tam ale se spekuluje a na 99% se ví, že Amber byla kamarádka soudce. Je mi líto, že jsem tento případ prohrála, ale jsem ještě smutnější, že se zdá, že jsem ztratila právo, které jsem si myslela, že jako Američanka mám. Právo mluvit svobodně a otevřeně. A co? Já samozřejmě myslím, že kdyby tady to, co ona jakoby řekla, byla pravda, tak je to samozřejmě špatně, ale není, protože... Kamu, se tam mohla mluvit doslova? ...říká, že jí bylo odebráno právo mluvit, ale jako lžeš. Kam dosáhla lhala u soudu, plus tam dosáhla mohla mlet týden v kuse. Nebo jak dlouho měli ten čas každej. No a tady vám teďka dám záznam s titulkama o tom, co řekl Johnnyho tým, jelikož je zbytečný to teďka vám říct a potom vám to ukázat, tak vám to prostě jenom ukážu a dávám tam titulky, aby tomu všichni rozuměli. Hi everyone. Today's verdict confirms what we have said from the beginning, that the claims against Johnny Depp are defamatory and unsupported by any evidence. We are grateful, so grateful to the jury for their careful deliberation. We are also most pleased that the trial has resonated for so many people in the public who value truth and justice. It's time to turn the page and look to the future. Thank you all so much. Thank and you. Thanks to the jury. Thank you so much. Taky ale podala rozhovor Elaine Bredeho, podala ho prostě před hodinou, co teďka tady to točím, což je za chvilku, co to video vychází, takže musím rychle, ale řekla tam fakt hodně, hodně důležitých a zajímavých věcí. Jako první řekla, že ta týpka na Jit trolí, ona je doslova proti tý Amber, to není možný. Fanoušci Johnnyho Deppa byli v té místnosti, že vlastně většina lidí, co se tam byli podívat, co jste mohli vidět vzadu, byli fanoušci Johnnyho Deppa a že každý den, každou noc se nalajnovali, prostě byli stáli v řadě v jednu ráno a čekali, než ráno potom, jakože když začne ten soud, rozdají náramky 100 z nich a těch 100 šťastlivců půjde potom do té místnosti, že prostě tam hrozně moc chtěli, že tam stáli od jedný ráno. Potom řekla, že hodně lidí bylo na straně Johnnyho, protože je slavný. Amber je slavná. Počkej. A čemu kurva vadí, že v té místnosti se na ten soud koukali jako jeho fanoušci?
To dosáhne ničemu nepomáhá, co? Taky, halo, jako Johnny je výslavný, ale tohle podle mě je úplně nerelevantní. Dana mluvila o tom, že tam neměly být kamery a že strašně bojovala za to, aby v té síni nebyly kamery a nakonec tam stejně byly a že to se nemělo nikdy stát. A Dana taky potom mluvila, jak moc to bylo jakoby známé a velké na sociálních sítích. Že to vlastně působilo jako římské koloseum, jak prostě to bylo takový strašně surový a všichni nadávali Amber vlastně ten hate. Taky si myslí, že porota, která teda vlastně rozhodovala, kdo vyhraje, kdo prohraje, byla ovlivněna, i když neměla. Oni totiž nesmějí mezi vlastně těma jednotlivýma soudníma dnama koukat na sociální sítě ani nikam, ale ona řekla, že mají rodinu, že mají kamarády a že si myslí, že prostě se koukali a potom i ty sociální sítě jim mohly změnit ten názor, že si řekli, všichni hejtujou Amber, tak necháme vyhrát Johnnyho, což podle mě by vyhrál i tak, ale možná to v tom nějakou roli mohlo hrát. A potom ještě řekla, že Johnnyho Deppa tým hrál nefér hru. Nevím, co tím myslela, ale prostě prej byli nefér u toho soudu. S tou Amber právničkou vyšel ještě jeden rozhovor, který teda byl dost podobný a teďka jsme si teda napsali 4 věci, co tam zmínili. Prostě za prvý teda říkala ty stejné věci, co jsem už říkal. Teďka dále řekla, že ji úplně jako zdémonizovali, že z té Amber chtěli udělat nějakého jako démona. Potom řekla, že u toho soudu bylo hodně důkazů, který prostě nemohli ukázat porotě a proto Amber prohrála. A dále řekla, že v žádném případě nemůže zaplatit těch 10,35 milionů dolarů Johnnymu, že prostě nemá peníze na to. No a co bude teďka potom? To pravděpodobně Johnnyho kariéra půjde jenom nahoru, jelikož tady to celý jí hrozně jako snižovalo, prostě mu to zhoršilo reputaci, byl vyhozen. GG's, takže Piráti z Karibiku 6 zahozený kvůli totálním sračkám. Pře v Disney jsou prostě zasraný píčusové. Hodně filmů a to teďka právě bude úplně naopak. Pro Amber to bude na druhou stranu, která vlastně původně z tohohle jako profitovala, že ho vlastně nařskla. No a teďka, když se zjistilo, že lže a nikdo ji nemá rád, tak samozřejmě její kariéra půjde dolů a pravděpodobně ji už v žádném... Jak to, že bude v dalších Pirátech? Kdo se řekl, že Disney mu mrdá na jakýkoliv ty... Johnny říkal, že když vyhraje soud, tak tam půjde. No právě, že doslova říkal, že i když ten soud vyhraje, tak jim na to mrdá. Že se na něj vysrali kvůli random obvinění, že jim na to mrdá, i když ten soud prohraje. Dosad tohle řekl, jebe ti. Tým velkým filmu nikdy neuvidíme. Naopak Johnnyho ano, který byl vlastně pravděpodobně, není to ještě 100%, přijat do jednoho z velkých filmů, což je teda Beetlejuice 2. V Pirátech z Karibiku ale hrát určitě nebude, jelikož u soudu vypověděl, že i kdyby mu Disney, které vlastní Piráty z Karibiku, zaplatilo 200 milionů ovcí, nebo co to říkal, prostě jako vtip to byl, takže by se tam nikdy nevrátil. No a půjde Amber do vězení, o tom se pořád spekuluje. Ona totiž lhala pod přísahou, to samozřejmě bylo teďka prokázáno úplně oficiálně, a to je trestný čin, za který můžete do vězení jít. Ona teda ale ještě pořád je nějak souzena za to, co udělala v té Austrálii s těma psama, jak tam prostě jakoby propašovala psy. O tom jsem mluvil v minulém videu o Amber a Johnnym, takže nevím, spekuluje se o tom, že tam nepůjde pravděpodobně, protože prostě prohrála soud, ale už to nebudou řešit dál. Tady to je prostě jedna z nejlepších věcí, co za poslední dobu jsme měli jako pro zábavu. A úplně mi je totálně líto, že to skončilo. Samozřejmě jsem rád, že to skončilo ve prospěch Johnnyho, ale prostě mi to bude hrozně chybět a budou mi chybět tady ty moje videa o tom, takže já jsem hrozně rád, že jste tady to se mnou sledovali. Budu rád, pokud dáte třeba odběr, abyste mě mohli sledovat dál. Napište mi, jaký na to máte všem názor. Vy, kdo si myslíte, že můžete hrát a uvidíte se mnou příštím videa, nebo nějakým videa, který už na kanále mám. Tak jo, zatím čau. Čau. No vidíš, nepůjde do žádných Pirátů z Karibiku už. On říká, že nepůjde ani kdyby mu, že i kdyby to vyhrál a dali mu 100 milionů dolarů a 200 milionů ovcí by mu koupili, tak tam nepůjde.